den, já jsem Petr Jakubíček a v pivovaru Chříč předstírám, že to řídím. Jakoby, že nás kontroluje, jestli to máme dobře. Je tady vedoucí, chodí tady, kontroluje, rozdává nám práci a když máme nějaký problém, tak nám pomůže. Stará se o to, aby jsme měli práci. Já se jmenuji Lenka Mužičková a v pivovaru Chříč jsem hospodářka. Lenka. Stará se o to, aby jsme měli peníze na práci. Lenka je v kanceláři. Taky je nám krutně, když máme nějaký problém, můžeme kdykoliv za ní zajít nebo zavolat. Náš sociální podnik vaří pivo. Pivo a sajdry. Vinetu, Trenta, šišení, pandráka. Nepasterizovaný, nefiltrovaný lyžáky, cider, skauty. Nebo štíka, orin. Stříšení. Já nevím, ještě něco. O lidi s handicapem se staráme hlavně tak, že jim dáváme práci v pěkném prostředí a jsme na ně hodní. Přísnej, ale i hodnej. Ta přísnost musí být, jinak by to asi bez přísnosti nešlo. Já někdy chodím na závozy. Pomáhám nosit salát a mlít salát. Hrabám listky, nebo pomáhám jako bílá kameny a tuto a... Připravovat dřevo pod kotel na pivo. Pomáhám sudovat a lahvovat pivo. Prostě pomocné síly a vaření. Hodně jim vaříme kafe. Mají dostatečně dlouhé pauzy. A vánoční večírek. Já se tady těším na večírek, až bude. Až dostanu přidáno. Pak se těším na Vánoce, budou dárky. Pivovar Chříč vaří pivo a zaměstnává lidi s mentálním handicapem. Stará se o rozvoj komunity v obci. Kromě toho pořádáme na přes rok taky spoustu kulturních akcí, například Masopust. A asi naším největším počinem je festival Křičfest, na který ročně přijede až 800 lidí.